Dobrý den, vítám tady Viktora Krištofa, producenta filmové pohádky Princezna zakletá v čase. Tak dobrý den. Nejprve bych se chtěla zeptat, jak vás napadlo stát se filmovým producentem? Děkuji za otázku. Já chci říct, že to bylo trošičku náhoda. Byla to náhoda, protože zrovna tady v Ostrově v roce 2009 moje rodina, která má produkční firmu Three Brothers, uváděla pohádku s názvem Adží rytíři. Byl to seriál a film v režii Karla Janáka a dělali jsme ho s Českou televizí s tím, že právě tady na 40. myslím, že to byl 40. ročník festivalu, jsme obdrželi Zlatého dudka za, myslím, že nejlepší film a dva dudky za nejlepší herecký výkon. A to byl právě ten rok, kdy já jsem se vrátil z ciziny a rozmýšlel jsem se, co budu dělat. A protože tenhle ten projekt byl sice krásný, ale z producentského hlediska velice náročný a naše rodina na tom nějaké peníze ztratila, byli jsme v mínusu, tak jsem se rozhodl, že to zkusím udělat lépe a že to zkusím udělat tak, aby jsme mohli dělat věci pro děti a historické projekty a zároveň, aby to mělo nějaký ekonomický smysl. Jak dlouho již spolupracujete s režisérem Petrem Kubíkem? Tak my se s Petrem známe, já nevím, přibližně bych řekl 10 let, možná, ano, 10 let. A těch projektů jsme už udělali povícero, nebo vymysleli povícero. A pořád jsme chtěli z těch vymyšlených projektů nějaký zrealizovat, takže když Petr přišel s námětem na pohádku, kde by byl prvek opakování v čase, tak jsem řekl, to už tentokrát musí prostě vyjít a šli jsme do toho společně ještě s jedním kolegou Lukášem Paříkem. A mělo to několik důvodů, za prvé se nám to líbilo jako tematicky a za druhé tam byl i ten potenciál, že se nám to podaří zrealizovat, protože ta časová smyčka to natáčení do určité míry zjednodušila. Co na pohádce Princezna zakletá v čase bylo nejnáročnější z hlediska producenta? Tak my producenti to máme trošku stereotypní, protože vždycky musíme mluvit o těch penězích, málo kdy se nás někdo ptá na něco kreativního. Takže opět nejhorší samozřejmě byly finance. A Petr určitě bude hovořit potom o tom, že jsme natáčeli celkem asi 24 dní, což je na pohádku strašně málo. A bylo to proto, protože jsme měli opravdu minimálně prostředků, ale zároveň jsme měli nějaký experiment a velkou část štábu tvořili studenti. Což je naprosto unikátní, byli to studenti většinou ze Zlína a podařilo se nám teda udělat tým, kdy bylo jedno, jestli jste producent nebo student filmu, ale všichni jsme tahli za jeden provaz a nevadilo nám, že jsme po 16-17 hodinách šli z placu úplně vyřízení, ale pořád jsme byli tým a těšili se na ten další den. Jaké máte plány do budoucna? Tak připravujeme Princeznu zakletou v čase 2, ale to je pracovní název. Já jenom prozradím, že tam, kde končí ten náš příběh, tedy zničením čarodějnice Murien a jejího magického krystalu, tak tam ta dvojka, ten druhý díl, začíná a bude více o alchymistech, bude více o runách a bude tam úplně nové, mnohem mocnější zlo, než byla Murien. Děkuji vám moc za rozhovor a přeji vám hodně úspěchů. Moc děkuji za pozvání a vám také.